Jonáš Forejtek tady končí na to v singlu na turnaji v Opavě ve čtvrtfinále, když podlehl českému Krajanovi Filipu Dodovi v poměru 4-6, 1-6. Tak Jonáši, jak to hodnotíte? No tak, začátek byl takový normální, drželi jsme si servis. Pak jsem měl nějaký šance za stavu 4-3 a vlastně jsem je neproměnil, no a pak jsem si za stavu 4-4 prohrál servis, no, takže to bylo špatně a pak jsem ten set prohrál 4-6. Zmínil jste ten osmý game, kdy jste měl za stavu 4-3, myslím, že dva breakboly, tak co tam chybělo, abyste je proměnil? No tak měl jsem 40-15, on dobře zapodával a zahrál on asi dobře, no, já jsem mohl trochu líp zaretenovat, no, ale dobře bylo. Nerozhodilo vás to pak potom v závěru toho prvního setu trochu? No trošku jsem na to myslel, no, což bylo asi špatně a pak jsem si prohrál nějaká servis a stavu 4-4. Druhý set, tam už soupeř vyhrál 1-6, tak co se tam změnilo? Asi já jsem začal hrát hodně hůř a on mě vlastně breakl nějak v prvním gamu, když jsem měl 40-15 na servisu na 1-0 a pak přišli nový míče, takže on si dopak lídal na servisu. Co soupeř, překvapil vás něčem? Ani ne, tak známe se, takže on tady dobře hrál, odzadu hrál dobře rady a dobře podává. No. Jaké je vaše hodnocení? Končíte tady ve čtvrtfinále, máte nějaké ty první body? Tak mám nějaký první body, no, ne. Mohla to být určitě lepší, no. Takže čekal jste víc od toho tady, že byste mohl udělat lepší výsledek? Ne, tak soustředím se kolo po kole, takže jakože úplně jsem neměl tady cíl nějaký. A jaké jsou další vaše nejbližší plány? Od Honzy ten říkal, že Valbec bude váš poslední tady Future. Jo, Future bude poslední. Tak jo, díky moc a přeju vám tam hodně štěstí.